Dobrý den, vítám vás na dni otevřených dveří katedry technických předmětů. Dovolte mi, abych vás nyní seznámila s navazujícím magisterským studiem Učitelství pro střední školy základy techniky. Cílem studia je získat kompletní kompetence pro výuku technických předmětů na střední škole, včetně pedagogicko-psychologického základu. Absolvent po ukončení studia bude kvalifikovaný učitel techniky na střední škole. Uplatní se jako pedagogický pracovník v různých vzdělávacích institucích pro mládež i dospělé. Bude schopný aplikovat získané znalosti v praxi. Absolvent magisterského studia bude schopný používat informační a komunikační prostředky v technice pro vytváření prezentací, multimediálních materiálů a elektronických dokumentů. Absolvent tohoto studia se uplatní v učitelských a neučitelských profesích, v různých volnočasových neziskových organizacích. Uplatnění najde ve státní správě, v různých školících centrech firem a vzdělávacích agenturách nebo jako zástupce technicky orientovaných firem. Uchazeč o navazující magisterské studium musí být absolvent bakalářského studijního programu specializace v pedagogice. Absolventi bakalářského studia v jiných studijních programech a oborech musí v rámci přijímacího řízení doložit absolvování předmětů modulu pedagogické propedeutiky. Jednotlivé předměty jsou vyjmenovány v prezentaci. Přijímací řízení probíhá na základě dosažených výsledků v bakalářském studiu. Minimální počet bodů je 80, maximální počet bodů je 200. Způsob výpočtu je uvedený na této adrese katedry. Uchazeč o navazující magisterské studium doloží dosažené výsledky v průběhu bakalářského studia a výsledky státní závěrečné zkoušky v daném oboru. Navazující studium se zaměřuje převážně na to, aby studenti dokázali aplikovat získané poznatky ve vyučovaných předmětech, vzbudit v žácích zájem o techniku, rozvíjet u žáků technické myšlení a kreativitu. V rámci didaktik technických předmětů se studenti seznamují s metodami a formami vyučování techniky na střední škole. Další studované oblasti jsou elektrotechnika, elektrotechnická praktika, elektrotechnické laboratoře, průmyslová elektrotechnika, automatizace a integrované obvody. Tyto předměty navazují na učivo bakalářského studia a rozšiřují ho. Auditoriologie učeben se zabývá konstrukcí a uspořádáním učeben, osvětlovací, projekční a zvukovou technikou. Předměty vývoj techniky a obnovitelné zdroje energie populární formou prostřednictvím dokumentárních filmů seznamují studenty se studovanou problematikou. Předmětu technická tvořivost pro střední školy prostřednictvím stavebnic 3D tisku se studenti učí, jak rozvíjet technickou tvořivost u žáků střední školy. Předmět CNC obrábění rozvíjí vědomosti a dovednosti v oblasti programování výukových CNC strojů. Nedílnou a velice důležitou součástí navazujícího magisterského studia jsou pedagogické praxe. V průběhu studia studenti absolvují dvě průběžné pedagogické praxe a souvislou praxi. Studenti se seznámí s pedagogickou prací učitele formou hospitací, budou vést hodiny aprobačního předmětu na střední škole, budou se účastnit na pedagogických dozorech a administrativních a přípravných činnostech učitele. Děkuji vám za pozornost a v případě dotazů ohledně studia můžete kontaktovat pracovníky katedry.